Tvorba nového územního plánu města vstupuje do další etapy. Skončil termín pro podávání připomínek a námitek z řad olomoucké veřejnosti. Radnice je teď začne vyhodnocovat. Nejrůznějších podnětů přišlo na 800. Některá zásadní témata a problémy se v nich opakovaly. Jsou to například severní spoj, výškové stavby v Olomouci, zástavba na Neředínském horizontu, umístění nového autobusového nádraží, umístění úřadu práce na ulici Hněvotinské a podobně. Řešení těch konkrétních požadavků občanů na řešení svých jednotlivých pozemků, to je samozřejmě práce, kterou budeme mít hotovou už v několika následujících týdnech, ale nejvíce času nám zabere právě analýzy těch největších problémů, jako je například severní spoj. Severní spoj je nový tah, který by měl vést dopravu z Hodolan přes Lasce, Černovyr a Hejčín až ke Globusu. Právě obyvatelé těchto čtvrtí s tímto záměrem a v konceptu navrhovaným trasováním nesouhlasí. Je to ten typický problém, kdy na jedné straně jsou obyvatelé Chválkovic, lidi, kteří bydlí někde na Pastérově ulici, na Komenského, na Dobrovského a nekonečně celý den jim tam proudí ta obrovská masa aut, u které my dokážeme spočítat, za kolik let tam dojde k dopravnímu kolapsu. A na druhé straně jsou samozřejmě obyvatelé jiných městských částí, kteří kdyby kolem nich měla vést komunikace, která ulehčí těm na té Komenského, Dobrovského a podobně, tak se jim to nelíbí, protože tam zatím mají relativní klid. Je to typický spor různých zájmů, různých lidí, veřejného zájmu, soukromého zájmu a podobně. A my k tomu, abychom ho rozlouskli, budeme muset mít co nejvíc argumentů a co nejvíc podkladů. Radnice se bude zabývat všemi podněty. Podrobná analýza potrvá několik měsíců. Nový strategický dokument města by měl být hotový na přelomu let 2011-2012.